se bacha, creeper. To se krát to bude z Minecraftu. A opět mrourem, čus. Auj. No a na serveru, nevím jak se jmenuje, jo, darkterminus.cz se budeme připravovat v několika následujících dílech na boj s bossem. A ne lidí medvěda. Bude to namáhavá cesta, ale výsledek bude stát. Protože má 3000 HPek. Co? Protože má 3000 HPek. No, zhruba tak, no možná i víc. No, já si myslím, že má tak 5000. Podle toho, co jsou ubírali ze strenčku a diamečem. Normálním mečem nic neděláte skoro. Já jsem měl strenčku, gepl a diameč a brali jsme mu maximálně tak. Pojď zkusit vyspovat, jestli ti to třeba nedá den. Jo, dá. Dá mě to určitě den, pojď sem. No. Pojď sem, já jsem ještě nespal. Oh yeah. Mám velký meč. Dobrý, ne, neudělá to nic. Tak jdeme stavět prvě. Takže ty budeš těžit stone a dřevo. A já budu stavět. Stone a dřevo, co? Cobblestone a dřevo. Jo, cobblestone a dřevo, dobře. Ale dřevo máme. No ale víc dřeva potřebujeme. Jo. Takže nejdřív cobblestone dítě, že protože teď budeme dělat podlahu. Tak mi půjč krumpáč, protože ten můj je absolutně zničený. Ne, já nemám krumpáč. Vůbec. Mě teďka zabili. Jo. Tři. To musí být tady. Dávej. Však máš tam irony, tak si udělej z toho. Jeeej, irony. No tak diamanty jsi nenašel, proč bys měl mít diamant? No já neříkám, ale že jsem je našel. To neříká nikdo. Jo. Minecraft. Minecraft je na 2-3 to říká. Jo. A nejde tady set, jde tady set spawn? Ne, nemáš povolení, okej. Takže cobblestone, dobře. Ne set spawn, ale set home. To jde? Jo. Pustý. Mě zajímá, jestli kdybychom měli pro všechno čtyřkový, tak jestli ho dáme, jako. Já si myslím, že ne. Jako se strenčkou možná, jo, no. Dvojku. A s 8 geplama? Možná, fuck. Já si tady položím tu horčku a pak si ji podkopu, nebo vykopu. To si ze mě děláš prdel, ne? Já jsem to celou dobu dělal blbě. Wow. To si ze mě děláš někoho. Koho? Nevím. Miloše Zemana. Wow. Já vím, našeho prezidenta Kapa. Wow. Tak to, on nám zabanuje na YouTube. On nám zabanuje video, ha? Tak to nemůže na YouTube. A nedostávám z toho YouTube money a já si nebudu moct koupit nový počítač. Z těch peněz, co za to dostáváme. Jo no. Počkej, podepsali jsme už tu smlouvu s YouTubem, nebo ne? Ne, protože řekl, že ne. A jo, vlastně. Takže můžeme říct, kolik by se zhruba dostali, že? Ne, ještě ne. Můžem, když se nepodepsali za smlouvu, víš co? A co, radši ne, víš co? Co kdyby náhodou byl? No dostáváme z toho nemalý peníze, za chobrem milionáři, že jo? Jo, no. Dostáváme z toho tolik, že za... Jestli si ročně vyděláme tolik, kolik tam bylo napsáno, tak bych si na grafickou kartu, kterou mám teď, bych si vydělal za 12 roků. Zhruba nějak tak. Tak to je dobrý, hej. Tolik si vyděláváme my. Tolik nemá ani Mance. Tolik nemá ani PewDiePie kam. On musí to jíst rohlíky, aby se uživil. Wow. No to vlastně teď už jo, no. Proč? Tak protože YouTube krachuje. Strašně. Ale fakt? Co? Teď reklamy jdou dolů peněžově, ale jsme, je to tisíc. Google je velký, jak? Jo, Google jo, ale YouTube ne. Google je YouTube, takže jako. No jo, ale dostávají reklamy pryč, víš co, ha? Všichni používají jako ten adblock, jo, nebo co? Ne, ty jsi to neslyšel tu kauzy. Ne. Že PewDiePie vydal takový to, ne rasistický video, ale takový to prostě bu video o fašistech, nebo nacistech, nebo nevím o čem. A
Jakože on tam jako parodoval, víš co, jako ze strany, a oni to, ty reklamy, co byly v tom videu, tak jako žádná reklama nechce být ve videu, který jako je nějak jakoby na tenhle způsob, tak to normálně nahlásili PewDiePieovi, jakoby to video, a on to buď smazal, nebo nesmazal, tak nevím. A všech, nebo myslím nějakých 50, no možná víc, nějakých 70% všech reklam z YouTube odešlo. Cože? Takže teď YouTubeři mají tak málo, že nemají na rohlík. Potřebuju kobl. Dáme, počkej, lomeno TPA. TPA super doby. Portní mě a dáme trade, ukážem vám trady. Počkej. Dáme trade. Jo. Dej mi všechen kobl, co máš, pojď sem. Což je to? Za shiftem musíš jdeme kliknout. Trade rover. A já ti dám jeden kaktus. Ne, tohle ti dám, počkej, tohle ti dám. A jdeme, pojď. Dobrý trade for me. Yes! A ty tady s mladým kamenem. Nic tady viděl. Takže jsme zpět. Musel jsem na oběd, jsem to vypl. Teď jdeme znovu. Tak, ty koukám, že ty za tu dobu tady udělal toho dost. No, tak protože můj sluha netěží, tak se musím těžit sám, víš co? Hrozný s ním, vole, bych ho vyměnil nahned. Až tak jo. No tak jako si tě hrozný, super, aby se s ním směš. Uč mi nějaký kobol, aspoň teď budu něco dělat. Ne. Ne jo, tak ne. A teď si rozumím, že ta deska by byla moc velká, ne, víš co? Jo, tak tohle jsou dvě patra. Vy budeme mít dvě patra, jo, to jo. Já se chci jenom podívat, jak to má... No to nekopírovat, ne? Ne, já se chci podívat, jak to má vysoký. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže to má stejně jak my? Pustě já, ty vlastně to typl. Ten týpek, jak se připojí, chudák, to je jaká kopírka úplně. Ha? Lol, to byl můj kolik? Denár. Kolik? 0,41. Wow. 2, 3, 4. No, teda těžit, no. Mám jít těžit. Si jo, kterou těžit. Ne, zůstaň tady, vajčiluj, prosím tě, to tady postavím celý. Jdi spíš těžit stromy. Stromy, jo. 4. Cože? Já jsem si dobrý nějaký, ne? Proč? Co jsem to teď tam dal? Hej, fakt, hej, já jsem v dobrej. Počkej, já mám zapojit ten autoskok nebo co? Autoskok? Ne, autojump. No, nemám, dobrý. Dva, tři, čtyři, a je, už tady máme problém. No, povědej. Už mi to nevychází. 1, 2, 3, 4, 5. Takže tady bude. 1, 2, 3, 4, 5, takže tady bude, a 1, 2, 3, 4, 5, takže bude tady. Ale to je dobře udělaný ten trade, takže to je... Cože tam, cože, jo, trade, aha. Líp, než kompil, no, fly třeba? Není, ok. Jestli tady není třeba lomeno fly. No, už by nemělo trošku jako smysl. No, tak jako, mě se nechce stavit do vzduchu, víš co? Nebo jako, nechce se mi tam lézt. Teď se hraje o 250 tisíc, co mě tak láká si koupit nějaký... No to je... 125 tisíc a 50 tiketů, vem tak, když víš, že to nevyhraje. Tak jestli máš jako 50 tiketů, tak jo, to víš, že vyhraješ, nebo ne, že vyhraješ, ale že si to... Kámo, co to je za zombíka, ti pojď se podívat. Já, myslíš, takový ten z té pouště, ne? Jo, ten malej. Co to je? Co to, a to je jaký hnusný úplně, co to je? Ten normální zombík zabí ho. Zostane se to třeba 5 denárů. Kapa. Kolik? Nic? Okay. Ne, za každého dostaneš něco. Nedostal jsem nic. Dostal jsi. Nedostal jsem. Jste při četu. Nedostal 3, 4, 5. 1, 2. 3, 4, 5. 1, 2. Počkej! No. Je tady 4. Počkej, tady je. Tady je 5 a tady je... Co? Do prdele!
5 a 1. Tak tady bude prostě dvojitý. Kašlu na to, už mě to nebaví. Tady pořád počítat, ty vole, jak největší. Ty vole, nevím kdo. Aspoň trošku té slušnosti. Dobrý no, tak pohoda, tak teď to vypadá, jak kdyby to stavil nějaký super robit. Až tak hnusně, jo. 1, 2, 3, 4. Počkej, 1, 2, 3, 4, tady bude jeden, tady nebude. 1, 2, 3, 4, tady bude. Tady nebude. A tady nebude. A bude to 1, 2, 3, 4. Tak odsud, počkej. 1, 2, 3, 4, 5. Takže tady musí být 1, 2, 3, 4. Tady musí být 1, 2, 3, 4, 5. Tady musí být. Takže tady je to 2, 4, 5. 2, 4, 5. 2, 4, 5. Cože? Počkej, 2, 4, 5. A šestý je blok. 2, 4. Počkej, 2, 4, 5. Šestý je blok a 2, 4, 5 a pátý je blok, ok, takže tady to musí posunout ještě v jeden blok, ok. Ty jo, okay, kámo, fakt dobrý, jako. Jo, byl tady den, nebo ne? Byl. Jo. Mám nějak dělat ty dřeva? Teďka spíš kobl, protože budem dělat druhý patro. To tady osvětlím, jo? Pak bychom třeba do netheru pak glowstone, aby to bylo hezčí, víš co? Ale to až pak. Tak si já spíš restou lampy. Nebo. Tak tady pár, je tady aspoň něco vidět? No já jdu teda. Kobl. Bude to fakt hardcore, no. No, takže tady jsem našel něco, co je někdo těžil. Nebo jsem to byl já předtím, jo, jsem byl to jsem byl, ne, to všechno jsem vytěžil já. Jaha. No jsem koupil, čekaj, to je 1, 2, 3, 4, 5, takže tady bude, tady na tom bloku musí jít podlaha. Takže to bude. Lagujeme přijde. Okay. Tady na tom blok musí jít podlaha. Ty vole, jako nějaký dia, počkej, jak se tam. Helpre. Schválně, to fakt zajímá, jestli se vůbec můžu spanovat v té přírodě, jako. Čiže ne, ty jo. A nebo jsem jde fakt smůlu. Každopádně. No jestli schody vypadají dobře. Tak. Kopírování. To by jako šlo. Tak. Kam, kde já to prostě beru ty prachy? Tak když ten server hraju třeba 2 roky. No to se to nebude. Třeba jo. Diorit. Ne, andezit to je. Okej, okay, a ty to musím dělat nějak podpěry. Teď z čeho? Co takhle? Jo. No to je pravda. Já bych to ani nedokázal skopírovat, jo, takže v klidu. Čekaj, kopíruji jenom výšku. Aha, jsem si, že to kopíruje všechno. No. 940. Ach jo. Chci taky.
Prej, prej, XX Master XXCZ, ty jsi ale chleba. To chce dobrá hráška. Chleba. Nebo to je pochvala? To spíš urážka. Chudák, týpek si koupil 50 tiketů za 125 tisíc a hraje se o 125 tisíc, níž co? Lol. No tak a on to nemusí ani vyhrát, no. No asi máš velkou šanci, že máš těch 50 tiketů. No tak tady ten si koupil těch 50 tiketů, ten master. Jsou asi hodně lovatý. No tak teď už jo, no. Když mám milion. Easy. To běžně nosíš po kapsách, víš co? Mhm. Takový drobný. Strašně dobrý. Už mi zase dojde krumpáš, až mám zhrubovat okolo 300. Takže to snad bude zase na chvíli stačit. A k čemu ten kobl? Na schody nebo na co? Děláme druhý patro. Okay. Ty jo. Teď musím podepřít na to druhý patro a... Nebo tu podlahu na druhém patře. No, jasný. Akorát potřebuji udělat ještě boky a střechu. Já budu stavět taky. Teď se trochu zapojím. Na tohle kopu to ještě vydrží, 12. Okej, ne. Došel mi klump. No, co chceš? No. Na mě tady útočí ten zombík. Kde? Znova. Jseš tady? 3 sekundy musím čekat. Teď jsem tady. No tak jo. Wow. Pro tebe. To je pro tebe kytička. To nejde dát bez ničeho? Ne. Tak pojď to zkusit. Mhm. Jdeme jenom kytku třeba ani, no. Jde. Jo, jde to. Tak já jdu taky stavět, jde mi něco. Ej, co to je za what the fuck? Co to je? Oni jsou různý druhý zombíků, nebo co? Tady to je ten pouštní. Oni jsou různý druhý zombíků? Asi. A vím, že tady ten se vyskytuje jenom v poušti. Tamhle to je co? Nějaký redstone obvod? Taky něco dej, já budu stavit. To dostavím koně tady ten vršek. No dobrý, já si to dostavím. No to, tak dítěžit kobl, to budeš nejlepší. Tak to nebude stačit třeba půl staku na všechno. Nebo kolik máme. Myslím, že jo, teda. Tak, nemám už udělat tu resku. Až dostaneme barák. Že to můžu kdokoliv, kdykoliv vykrát. Ne, nemůže se nějak locknout ta čestka. Jmeno lock. Ne, jmeno zamknout. Ne, nedá se nějak to pravý, levý, nevím, ne, takhle. Kolik máš peněz? 3500. Kolik máš peněz? Nevím, počkej, nemůžu. Přežiju to, prosím. Jo, dvě srdíčka, dobrý, nice. Nice, tak horní já patro. Já si neudělal ten krumpáč, ne, ani. Tak a teď co jdu udělat ty nejdůležitější věci, no. A to jsou co? Hej, já jdu, nebo nemám natěžit ten, nebudem to mít celý pro sklo. Budem, ale zatím ještě nechcem sklo.
Jakože... Ne, Lukáši. No. Nebylo by hezčí, kdyby se jeden tady ten blok toho koblu na straně oddělal, a aby tam bylo dřevo? Proč? Vypadalo by to líp, podle mě. Tak ale máme koblovou podlahu, takže bys šel a viděl bys tady kus dřeva a tady bys jel koblovou podlahu. No. Nebylo by to hezčí. Se podívej na ten barák vedle nás, ten tam má taky tak. Jak to chceš ty, že tam má ten. No, má je dřevěnou podlahu, no. Tak ale má to. Takže já jdu těžit teda, jo. Dobře. Tak trochu komentuj. A co mám komentovat? Teď jsem postavil blok. No. Teď taky. No, přesně. Teď taky jsem postavil blok. Je to velice záživné. Teď jsem taky postavil blok. Cože? A co přijde potom? Postavím blok! Hustý, co? Ale ne, takhle. Nějak zajímavě, víš co? Zajímavě budu komentovat, že stavím barák. Což je? To jsem ti poslal? A jeden denár. Jo, ne, já jsem neviděl, co to bude, ten denár. Takže jako já tady těžím bloky, jako byl stone. No. Ale mohlo by to vypadat třeba zajímavě takhle, počkej. To nejde náročná činnost, co stavit barák jako. Co jakoby jo? Už to stavíme koliká týden, čtvrtý? Hej, takhle to nemusí vypadat vůbec špatně, hej, takhle to vypadá dobře i dokonce. Jak, co? Jak jsi to udělal? Hezky. Wow. Tak se podíváš, až dojdeš, jako. Tady jednu torčku tady mám. Ty chceš jednu torčku? Ani ne. Ne? Tak ne, no. Chtěl extrémně zásadní šralok trnitý. A co si já rybama pak můžeš dělat, prodat ty asi, co? No jeba, jsi teda ty. Je to škoda, no, že je ten krumpaš jako malej. Na to nejde právě, škoda. Ještě dva staky mám. Tak kolik to bude mít potar teda dvě? Aha, ale ten kobl už teďka těžit zase tak nemusí, spíš zase začne těžit dřevo. Teď mě odpadly asi uši. Divák můžu, ale taky. Na. Nemůžu. Tak ty to teda ničíš, jo, nakonec. Protože jsem vymyslel takový nádherný způsob. Jo. Když tam dáš dřevo, ještě řekni. Ne, dám dřevo tam a i nad to. Lagl se server. Nelag. Jo, lag. Teď se odlag. Lag, jasně. Tak na, tady to máš. Já jmenu trade, mrovu. Počkej, dotěžím. Jak to fakt děláš? Nic jim to tak neříká. Ale tady musí být to dřevo nahoře, ty idioté. Ježišmarja. Tak... Ale no tak, Lukáši. Nebuď tak agresivní. Kytku, dík. Nemáš zač. Tak. Mám těžit cent, jo, to dřevo, že jo.
Kdybych začal čít z toho baráku, ne? Tak jo. Wow. To by bylo dobrý. Jo, ten barák vypadá hodně hustě. Tak jsem dostavil já, tak ještě by byl hnusný. Jsem to tak strašně to, že jo. Jsem tak strašně... Egoistický. Já. Co? Já jo. Že to zní strašně egoisticky. Jo. Kámo, to je tak krásně. 4 denáru za zabití skeleton, jej. Pak celou tady tu horu bude muset skopat nejspíš. Pak creeper bouchnul, jsem se ho nevšim, byl blok vedle mě. Teď musím udělat tady dole, tady. Akorát nevím, kde uděláme přístupový vchod, asi tady bych ho udělal. Nikde tady bych tak. Volno, že no tady bych ho udělal. Normálně na pána bych ho sem mrdl, která dal. OK. Tak jestli tady to nebude označený, no tak jako to bude zázrak. Se podívej na Agrolsovi videa a potom něco říkej. No, no, dobře, musím vyřek, jo? No, já si myslím. Vykývka, to tam jsou ty dva psy hustý. Wow. A tady to vypadá v celkem v klidu zóna teda jako. Do losování, aha, zbývá 5 minut. Hodně dřeba. Právě se hraje o 637 tisíc. Fogo. Ej, já si skoupím jeden tiket, kdyby vyhrál. 2500, jo. Jo, pohodička. Tak, teď musíme začít vypalovat skla a hodně... Takže já si jdu toho normálně... Koupíš si to, už jsem si říkal. Ne, koupím. Normálně jdu těšit normálně ten písek normálně. Tak já jdu taky, jako normálně. Normálně jakože jo, no. No a tady máš ten jakože tady na... Takový svek tady máš. Ať ho hodím. No. Tak já jdu taky těžit. Nevíš, co je mending? Mending je, mám pocit, že když máš XP a držíš tu věc jako v ruce, tak se ti to opravuje z XPu, mám pocit. Jakože to je lopata třeba. No, asi. Nebo já nevím, co to je upřímně. Co? Ne, no. No, takže. Chybička se budou dělat teď. Jsem tady. Okay. A jak to budeme těžit? Nebo vytěžovat? Nevím. Hej, proč jsem mi zase logl server? Ne, no. Ale mě... Co? Co jsem se stalo ale zas? Haló? Ne, víš, boucháš... Jo. Jo, už je to jde, tyma, už je to jde. Tak to... 20 cm rybu chytit, kam. To chytám normálně v reálu, víš co? 20 cm v 2 metry 20, jo. Tvoje, ještě abych to nechytal, super, jak nevím, co se mě myslíš, tvoje. Jsem největší rybář široko daleko. Jo. Jo. Tak proto to nevím, no, že jsem 450 km na to. No, však široko daleko je 450 km. Joha. No, přesně tady tu celou horu musíme zničit, no. Jo, no, aby to tady bylo hezký a měli jsme tady výhled. Ne, aby jsme mohli nějak chodit dom. Kde ten vstup? Jo, kde bude ten vstup, teda? Hned jenom kraftím dveře. Okej. Okay. Budou nám k něčemu sandstone, ne? Hej, ani ne. Možná na cestu by to bylo hezký, tady. Na cestu budeme používat gravel. To se tady moc nehodí, ale... Nechceš to udělat třeba z jiného dřeva, aby to bylo... Ne? Here you are. To jsou krásné dveře. Ty poráhnu s někam. Však tenka dáme sklo? Někam, to dřevo bych dáme tam, sklo? To dřevo bych tam vůbec nedával.
Však jsem všude, tady všude bude sklo. Abych tam dal třeba jenom jakože ten fence, jakože tu gateu. K tomu by se ani ty dveře nedalo. Proč ne, když dveře jsou cool? Ale mi se to nelíbí. Tak to by se to líbit nemusí, já ten barák stavil. Wow, to takový ego, ne? Však kdo říkal, aby se ti to líbilo? Wow. To ne, tohle. Chtěl by to ještě jednu furnisku. OK, můžu, já ji udělám. Ukáši? No. Dobrý, já jsem, nespadlo ti to dobře. Tak, hop, hop. To bude celý prosklený? No, nejspíš. OK. Bude krásný. Z čeho, že jsi dělal redstone lampy? Z redstoneu... A glowstoneu, Jo, tak já jdu najít nějaký portál. Hele, máme tady ty gatey, jak jsi chtěl. Co je? Já myslel jednu, jakože, že jo. Ne, já bych to udělal takhle, počkej, já bych to udělal jinak, dívej. Jelikož my máme 3 metry, tak potřebujeme takovýhle z dveře. Počkej. A hop, a hop. Vždycky jak projdeš, jakoby, chápeš, zavřeš. To jsou nádherný dveře. Krásný, nejhezčí. Jo, a semka dáme ještě takovou vychytávku, aby jsme byli páni, počkej. Ještě semka hodíme tohle, tak. Budeme dělat z panelů, co ne? Počkej, nemůžu, craftím. Já potřebuji gateu tady tu. Dvě, to bude nejvíc švek, ty vole. Bum, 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 vidíš to? Co? Počkej. Jo, dívej. No ale zase na dřevěný můžou jít zombíci, ne? No ale to můžou na všechny, bum. Ne, na to mluví, ne? Můžou. No. Jo. Dívej, bum bum bum. A pak půjdu zpátky, jo. Pak zase bum bum bum. Ale zpátky, tak to zpátky taky, no. Opět, že, oho, já jsem jiný. Tak to zakážem přijít, move. Bude to. Tady ten je blbej. Takhle, tak to dobrý. Je z druhé strany, ne? Ty první. A teď to bude jakože bum bum bum. Co nejlepší dveře na světě. Jo no. A semka dáme velký jo. Velký jo. Ne, ty jsi to všechno vyčaroval. Jedno sklo u sebe. 5, 6, 7, 8, 9, 10, bum. Čkej, kde je místo? Tady to nechcem a tady to chcem. Tak, mám všechno, já mám. Já jdu zahlasovat z mobilu. Jo, ty to bude pípat jako jo. OK, super, já bych tu dneska už ukončil. Fakt? No tak budeš tam zase dávat 2 roky, že? OK, no. Tak jo. Takže pokud se vám tento první díl příprav na bosse líbilo, tak zanechte like. My budeme vědět, že jsme nejlepší. Ano. Pak nějaký jakože odběr, no. Ježiš. A je jeden like je jedno sklo pro nás, jo? Ano. A plus 1% nalezení dia. Jo, takže 100 lajků, děkuju. Takže jo, a čus. Čus.